Tak vyčistil jsem mikrospínač, protože byl úplně zoxidovaný a nespínal samozřejmě. Teďka vyčistíme tady tu spouštěcí mechaniku. To musí být úplně čistá, jinak to nefunguje. Tohle není teda úplně zatuhlá. Někde ta vazelína je to slepený úplně jak lepidlem. To musí být ten úplně volný, jinak to nefunguje. To je ty kolečka. A je tohle všechno. Vidíte, je to volný, takhle volný to musí být, jinak to nejde. No, vymyslel to nějaký sadistický maniak. Tady je normální mechanika, jak ze 70. let. Nebo to je mechanika ze 70. let. Aby to vypadalo moderně, tak tam udělali takový orloj motorový na spouštění funkcí, tyjo. A hrozný. A přístup jak k té mechanice, jak k penězům. Všechno se musí vyčistit. Vidíte, jak je to zasraný? Hrozný. To už jsem to trochu vyčistil. Ne? A mě to musí všechno volný. Lepší je to nechat suchý, než to namazat vazelinou a za pár let zjistit, že to stuhlo, udělalo se z toho lepidlo. Stačí tady namazat tady tu vačku. Ta vykonává tu nejtěžší práci, to mačkání tlačítek. A stačí to. Všechno jsem vyčistil a poskládal. Ale motor stejně nejede, tady ten motor. A čím to je? No, je to tím, že v sérii s motorem je zapojený pojišťovací odpor. Tady tenhle. A ten bývá skoro vždycky zapojený, teda skoro vždycky spálený. To se musí vyměnit. 1 ohm, 0,5 W. A pojede to. To je on. Díky němu se vám nespálí motor, když se vám sekne mechanismus. Přístroj je opraven, takže se jde vyzkoušet. Musí se vyzkoušet, protože někdy se stane, že něco opravím a nefunguje to. Archivní kazeta. Dobrý, vypadá to, že funguje normálně. Jediné, co nefunguje, že tady nesvítí ledka. Blikne, ale nesvítí, to budu muset ještě spravit. Jinak je to dobrý. Jägen upíral svůj krátkozrak. Tak, trošku jsem přihnul kontakty a už to snad bude svítit všechno. To je takový hodně zranitelný, když se to opravuje a je to vyšroubovaný. Tak se to většinou
ohýbáš jak, když to člověk nezajistí. Na to se musí dávat bacha. No, ve skutečnosti tam nebyl ohnutý kontakt, ale tady byl studeňák, tady je to připájený ten spínač. I to se může stát. A taky jsem vyměnil ten rozpadlý molitan tady za tu oboustrannou pěnovou pásku. Dal jsem to ze spodu, aby to nedrnčelo o desku, a z vrchu, aby to nedrnčelo o zadní kryt. Tak jak to bylo originálně od výroby. Je to jenom takový detail, ale i detaily jsou důležitý. Pokud to má vypadat tak jako původní provedení. Což by mělo, pokud je člověk sběratel, tak by to měl mít v původním stavu, si myslím. A ne to mít nějaký dojebaný, předělaný. Tak pokus číslo 2. Super, už jsem spokojený s tím. Fajnový videotest si natočí pan majitel určitě sám, protože taky natáčí videa na YouTube. A hezký videa. Natáčí ze stativu a na světle, takže se na to dá i dívat. A jsem prostříkal přepínač vlnových rozsahů, to jsou hodnej, co? Ale málo zřejmě. A ne, dobrý. Britský princ Charles byl pozitivně testovaný na koronavirus. Oznámila to jeho kancelář s tím, že je... Juuu.